Servus lidi, já jsem Adam a vítám vás u dalšího videa ze hry War Thunder. Tentokrát s P38 a na mapě, na který jsem asi ještě nebyl, protože si nepamatuju tady to rozestavení základen. Každopádně, než se na to vrhneme, tak pokud budu mít zítra čas, víte ještě jedno video z Battlefieldu 5, ale 30 jest ani natáčet nebudu už, protože kdybych to nestíhal, tak ať pak nejste zklamaný. Každopádně, tohle je P38. Vypadá to jako sračka. To si určitě myslíte všichni. Ona to tak nějak sračka je, protože to není vůbec obratý. Tady ta je na max vylepšená a otáčí se díky tomu za 23,5 sekund. Což je dlouho. Nejobratnější P38, která ve War Thunderu je, se v základu otáčí za 23,3, což je lepší než tohleto na max vylepšený, takže na to se upřímně těším, protože obratnost je momentálně jediný, co mi chybí. Protože v čumáku máme 20 mm a 4 50 kali Browningy. Což znamená, že cokoliv, na co se podíváme, roztrháme během pár ran. Jak, když je to něco malého, jako nějaká stíhačka nebo něco, tak to rozstřídíme jedním krátkým boostem, jo, stačí prostě to podržet tak dvě sekundy, letám to je dole. Když je to něco tak nějak středně velký, jako nějaká štuka nebo BF-110, tak to samozřejmě trvá trošku díl. Když na štuku, to jsem se střelil v předchozí bitvě. A to bylo taky docela jednoduchý. Až to, kdyby po mně nestřílel zadní střelec samozřejmě, tak by to bylo úplně nejvíc easy. A když jde teda něco velkého, jako třeba co já vím, Henkel 111, nebo Focke-Wulf 200, což jsou tak nějak nejčastější bombardéry, co potkáte asi, tak už to samozřejmě trvá trošku díl je rozstřílet, jo, protože jsou to prostě velký letadla, jenomže jakmile se zamíříte na trup, abyste mu sejmuli gunnery, tak je sejmete všechny hnedka úplně, protože je to obrovská síla, to co vylítne z toho čumáku. A když zamíříte na křídlo, tak mu to utrhnete prostě. Pár ranama. Jenom rychlý zmáčknutí a je bez křídla. Takže úplně nejvíc v pohodě letadlo, takže že to je Interceptor tady to a ne stíhačka, což znamená, že to je přímo na bombardéry letadlo. Takže super. K tomu, není to dost tak velký, což můžete vidět na kabině, že ten pilot je docela velký v porovnání s tím letadlem. Rozhodně jsou větší letadla. A stejně to táhnou dva motory. Což znamená, že když takhle stoupám, tak je teďka. Třeba s nějakým celým Spitfirem bych měl teďka tak 250 km za hodinu při tom stoupání. Jenomže, a hlavně bych zlítával z runway, jenomže díky tomu, že my zlítáváme ze vzduchu, což znamená, že už máme nějakou rychlost na začátku. A k tomu ještě máme ty dva motory, které takhle táhnou ne zas tak těžký letadlo spolu. Tak si stále udržujeme velkou rychlost a kdyby se tady nalevo od nás teďka objevil nějaký bombardér, můžeme takhle rychle zatočit a stále si udržujeme velkou rychlost a furt můžeme stoupat a můžeme se za ním rozletět a dohodíme ho za chvilku. Bohužel tady žádný bombardér není, tamhle něco letí, ale to vypadá, že to je daleko. Asi. Ale letíme proti tomu stejně. Uvidíme, co to je. Samozřejmě, že P38 není pro každýho. Není lehký se s tím letím naučit, jenže když se s tím naučíte, je to prostě smrťák, nemá a nic proti tomu nemá šanci. Což znamená, že já jsem rozstřílel i EL2, když jsem letěl přímo proti ní. Což není žádná prdel, to se mi ještě s ničím jiným nepovedlo. A taky se mi to povedlo hlavně díky tomu, že to má výzbroj v čumáku. Což znamená, že jakmile proti vám letí něco, co je slabší než vy, což znamená dokonce i 109, a letí to přímo proti vám, tak to nemá šanci. Vy to prostě rozmrtáte na sračku, protože máte čumák, máte kulomety přímo v čumáku, a by the way, tam je toho Markmana CZ jsem potkal v předchozí bitvě, akorát měl Hurricane, a přislal bez podvozku, by the way. protože máte ty kulomety přímo v čumáku, nebo teda kulomety a kanon, tak pálíte přímo na ten cíl, na který zamíříte. Zatímco kdybyste je měli ve křídlech, tak vystřelejí na ten cíl, na který míříte, až když se překřížejí ty střely. Což je u mě na 500 metrech. Jenomže tady můžete pálit na jakoukoliv vzdálenost a vždycky máte jistotu, že po něm pálejí všech pět zbraní. A to BVčko zrovna dosekalo jinou 58. A to bude challenge.
Taky, PC8 má maximální rychlost v dobrý vejšce něco málo přes 600 km za hodinu. Což znamená, že to je fakt rychlý na to, na jakým VR-ku to je. Tamhle je i180S, kdo hraje War Thunder nebo už viděl nějaký moje video, kdy jsem bojoval proti rusákům, ví, že to nesnáším, protože to je silný jako prase a obratný jako prase. A nic, dokonce ani Spitfire proti tomu nemá šanci. Já jsem to s tímhletím porazil v obratnosti. S tímhletím, co se otáčí za 23 sekund, jsem porazil v obratnosti tamhle to, co se otáčí asi za 15. A víte, jak jsem to udělal? On letěl proti mně, takhle šikmo pode mnou. A já jsem na ně zatáčel a potom jsem se takhle převalil a protože to letadlo je takový velký. Takže ne zas tak velký, ale docela velký, co si bude táhnout dva motory, víte co? Tak to letadlo to nezvládlo, převalilo se na stranu jakože. A čumákem spadlo dolů, což znamená, že ty kulomety zamířily přímo na to letadlo. A já jsem jenom rychle zmáčkl spoušť a dostřílel jsem ho. Jenom tak, že jsem se přes něj prostě převalil, jsem ho dosekal. A byl to krásný pohled, nejvíc profesionální kill, co jsem si tady dal. A to bylo, a málo se mi to povedlo dvakrát za bitvu, protože jo, protože potom jsem to udělal znova, úplně stejně, na jinýho týpka, jenomže to jsem ho netrefil, bohužel. No tak trefil jsem ho, jo, ale dal jsem mu jenom critical hit a nezabil jsem ho. Jo, a to byla ta chvíle, kdy jsem pochopil, že P38 není taková sračka, jak si ji pamatuju. A že to bylo všechno o mým skillu. Stejně jako P26, to jsem si taky pamatoval jako totální blbost, co sotva letí a je to prostě úplně na hovno letadlo, jenomže všechno to je o skillu. Letadla jsou všechny naprosto skvělý. Hlavně ty americký. Zatím teda úplně všechny letadla, co jsme měli v této sérii, byly naprosto úžasný. A když se mi to s nima náhodou nedařilo, tak to bylo kvůli mýmu skillu a ne kvůli těm letadlům. Tak jo, teďka letíme totálně z blbýho úhlu, buď to musíme zepředu nebo zezadu, ale nemůžeme na něj prostě naletět takhle z boku. Což znamená, že si poletíme ještě takhle trošku dostane. Že tohle je velký cíl, jo, pojď to nějaký Henkel, tak to se ho nebojím, jo, to prostě naletnu přímo na něj. Jenže dáme tady BVčko. Tak počkat, what the fuck, jak letí, teďka na něčím jiném zvrchu. Že zatáčí. Což znamená, že předtím jsme na něčím měli zepředu? Nebo zezadu? Nebo jak? What the fuck? Tak jo, srovna, to letíme přímo na něj. A to právě teď. Teďka začneme nabírat rychlost. Protože tady to je boomenzum letadlo jako svině. Vydrží to okolo 700 km za hodinu, to v pohodě vydrží. Takže je to naprosto super, jo. Pod náma je právě P63 Black Widow, to má radar. Takže je to super. Ještě jsem na letadlo s radarem, protože radar nebudu nejspíš používat. Protože to neuvidíte moc. A čumte na to. Něco ti upadlo, kámo. A rychle pryč. Zzzm. Hele, on jde furt po něm, tak to je super. Tak to máme pohodku. Takže druhý nálet. Zapneme afterburner. A plnou parou vpřed. Fuck, už po nás pěla taky. Když má dá FPS dropy. Boom. BVčko dám. Fucking hell. A takhle obrovská věc. Na dva, nebo tři, nebo pět, nebo kolik jich bylo rychlých boostů, jo. Takovýhle monstrum. Ale jsme docela poškozený. Což znamená, že budeme muset exit se vrátit na letiště. Jo, já vím, že letím přesně na opačnou stranu, jo, ale tady to letadlo nabírá fakt velkou rychlost. A udržuje si ji. Nebrzdí to, když vypnete motor, protože já jsem uletěl 20 kiláků na jeden motor a celou dobu jsem letěl 200 km za hodinu a ta rychlost neklesala a klesla, až když jsem ten motor fakt vypnul a už jsem přistával. By the way, tohle to samozřejmě nevydrželo, protože letět na jeden motor bude v nízko, to prostě nejde. Takže celou dobu jsem se snažil tak nějak stoupat, takže jsem to pěkně vyčerpával a tím pádem jsem přistál před tím letištěm a dojel jsem na něj. Jakože jsem tu plachtil po zemi. A protože před každým letištěm je takový malý kopeček, tak jsem tam vyskočil a málem jsem udělal backflip. Takže to přistání nebylo zas tak hezký, ale to letadlo to zvládlo. Nebo jsem to já, to letadlo zvládlo letět 20 kiláků. Totálně zničený. Ještě dneska jsem přistál jenom s jedním křídlem. A včera jsem přistál bez podvozku.
protože jsem letěl moc rychle na tu runway a vytáhnul jsem ho a urval jsem ho. A přistálo to bez podvozku, ani se to neškráblo. Tohleto letadlo je prostě skvělý, což jsem, takže... Jo, takhle, takhle dlouho jsem nemluvil o tom, jak nějaký letadlo skvělý ještě ani ty vole u Spitfireu a ten je fakt hodně dobrý. Takže doufám, že tušíte, že tohleto letadlo už je fakt něco extra. Ale, protože je to extra a ne něco obyčejného, tak to fakt nedoporučuju nováčku. Pokud nemáte zkušenosti nějaký v tom War Thunderu a nevíte, jak předsazovat hlavně, to je u tohleto letadla hlavní, protože budete dělat hlavně Boom & Zoom, tak se o tohle letadlo držte dál a pořídit si radši něco obratného, což znamená, že pokud chcete Amíky, tak PC6 samozřejmě, nebo pokud vám nevadí něco jiného než Amíce, tak Spitfire. Jenomže pokud už máte nějaký ten skill a jste dost dobrý na to, aby vám všechno, aby vám stačil výzbroj u toho letadla, že je dobrá, a nepotřebujete nic jiného, tak je tohleto letadlo úplně perfektní, protože když to s ním umíte, jste schopni s ním vymáčknout úplně úžasnou obratnost a můžete s ním nakopat nejnebezpečnější protivníky, který vám ta hra nasolí, jo. A můžete samozřejmě využít i obrovskou rychlost, obrovskou odolnost, co tohleto letadlo má. Tohleto letadlo má prostě všechno, kromě té obratnosti, jenomže tu si můžete sami udělat, když víte, jak to letadlo správně použít. Je to těžký popsat, já bych vám strašně na ten manévr ukázal v tomhletom videu, jo, ale praj ne. Každopádně, jak vidíte, už si studuju druhou F80, což znamená, že se docela blížíme ke konci researche v tomhletom stromu. V příštím updateu, který přijde docela brzo, přidají F4 Phantom do amerického stromu, takže tady budete mít ještě jeden díl navíc. Což je ale škoda, protože já jsem doufal, že tady přijde F109, což je takový předchůdce. To je mezi F100 právě že a F4, jenomže oni nepřidali, protože chtěli, aby tady byl MiG-21 už to nejdřív samozřejmě, protože jsou to Rusáci. Takže F109 tady není, protože ta by se MiG-21 nevyrovnala. Každopádně, toto je PC-8. Rozhodně je to nejzajímavější letadlo, co tady je. Má dva ocasy, dva motory, jednu kabinu, dvě směrovky, takhle postavený podvozek, maximální rychlost 635 km za hodinu, čtyři Browningy dohromady s 2000 nábojema, jeden 20 mm, fakt, teďka jsem zvlášku blbej čudlík, když vám to ukážu, tak jeden 20 mm uprostřed ještě, takhle vypadá ta výzbroj, jo? Vidíte tady ty špejle v čumáku, to je výzbroj. Jeden 20 mm přímo uprostřed, maximální výška 12 kiláků. Otáčí se to za 23 přesně sekund, ne za 23,5, jak jsem to říkal. A stoupavost 13,5 metrů za sekundu. Chápete to? To je docela hodně, co si bude. A nepotřebuje to ani nějak extra dlouho runway, jenom 380 metrů, což je taky dobrý. Samozřejmě, protože ta věc má zrychlení jako prase, taky proto se tomu říká Lightning. Chápete to? P38E Lightning. Víte, kterýmu letadlu se taky říká Lightning? F-35. Víte, jak dobrá je F-35, kurevsky dobrá. Každopádně to bude pro tohle video všechno. Doufám, že jste se ho užili, já teda jo, protože upřímně jsem rád za každou vteřinu, co s tímhletím letadlem můžu nalítat. A asi se k němu normálně vrátím po tom, co donatáčím Američany. Tak s ním asi budu ještě lítat dál. S tím, že tady mám, jak vidíte, připravený tak nějak už různý ty věci. Což znamená, že bez tak, až budeme natáčet námořní stíhačky, tak poletíme odsaď takhle, nepoletíme přímo s korzánem, ale to je jedno. A jo, s tím letadlem budu lítat dál, což znamená, že pokud hledáte dobrý letadlo, se kterým sestřelíte minimálně jednoho NMAka za každou bitvu, PS8 je pro vás perfektní. By the way, omlouvám se ještě za takový to blbý useknutí na konci minulého videa, to mi došel čas, protože na PlayStationu je časové omezení na nahrávání jenom hodina. Takže jo, tam to sice bylo asi 59 minut a 16 sekund nějak to bylo, ale každopádně hodina je časové omezení, takže jo a outro už jsem fakt nechtěl dotočovat jako ještě
druhou část toho videa, což znamená, že na to jsem se vysral a prostě máte takový divnější video. A já doufám, že jste si tohoto video užili tak jako já. Pokud jo, hoďte tam like, pokud jste si ho užili fakt hodně, tak tam dejte i odběr. Pokud jste si ho tak moc neužili, tak tam hold dejte dislike a klidně mi napište do komentářů, proč jste si ho neužili, já jsem ochotný to změnit. Ale nevím, jestli jsem byl schopný, protože třeba kvalitnější mikro, jak si nemůžu dovolit. A jo, uvidíme se zase příště s další PS8, nebo další Battlefieldem. Takže zdarec.